Dobrý den, i tentokrát pro vás mám spoustu nápadů, kam vyrazit za zábavou. Je tu kulturní týdeník. A začneme pozvánkou pro milovníky opery. Záznam proslulé Madame Butterfly Giacomo Pucciniho v nastudování Metropolitní opery v New Yorku uvidíte 7. října v Měšťanské besedě v Plzni. Vo 105 Proton, tak se jmenuje jevištní rozhlasová reportáž o objevu zapadlé ostravské kapely Proton, kterou umlčeli těsně předtím, než se stala slavnou. Strhující příběh zapomenuté legendy, od které velikáni populární hudby i undergroundu čekali asi mnohem víc, můžete poznat 10. října. Jan P. Muchov a The Antagonist vystoupí 11. října v Měšťanské besedě a potěší i fanoušky filmové muziky. Muchov totiž složil hudbu k více než 30 filmům, jsou mezi nimi například snímky Samotáři, Jedna ruka netleská, Teorie tygra nebo Muži v naději. Unikátní koncert nabídne průřez autorskou tvorbou Jana P. Muchova a bude naprosto výjimečný. Drtivá většina jeho filmové tvorby totiž nikdy z pódia nezazněla. Jedna z největších ikon současné hudby Chick Corea vystoupí se svým sólovým recitálem Solo Piano vůbec poprvé v České republice 14. listopadu v Plzni. Pořadatelé slibují, že pro západočeskou metropoli bude sólový klavírní koncert geniálního hudebníka koncertem století. Festival Plzeňský podzim, který pořádá Česká píseň Plzeň, pokračuje 10. října koncertem prvorepublikové reminiscence. V domě hudby zazní písně a klavírní skladby v podání mezzosopranistky Markéty Cukrové a pianistky Kristýny Znamenáčkové. Benefiční workshop s názvem Ochutnávka arteterapie – cesta k uvolnění a kreativitě chystá 19. října sociální klinika v Plzni. Na kurzu Anny Langmajerové poznáte arteterapii, která k léčbě psychiky používá výtvarné aktivity a pomocí obrazů umožňuje vyjádřit myšlenky a pocity, které se někdy slovy těžce vyjadřují. A teď se pojďme podívat do Bavorska s kolegyní Simonou Fink. Přijměte pozvání do krásné podzimní krajiny v okolí Velkého Javoru a Javorského jezera. Navštivte nově zrekonstruovanou horskou chatu Arbeseehaus, otevřenou každý den od 9 do 17 hodin do počátku listopadu. S vynikající restaurací, prostornou zimní zahradou, slunou terasou, obchodem se suvenýry, půjčovnou šlapadel. Využijte poslední krásné dny a vydejte se do Bayern Parku, který pro vás 28. září připravil zvýhodněné vstupné. Čeká na vás spousta atrakcí a zábavy. Z kulturního týdeníku je to všechno. Hezký den.